Čau, ahoj, nebo také dobrý den. Jmenuji se František Filip, je mi 17 let a pocházím z Hradce Králové. Studuji druhým rokem informační technologie se zaměřením na elektronické počítačové systémy tady u nás v Hradci. Mé koníčky. No jak bych to řekl, koníčky přímo jako takové nemám, na které bych chodil pravidelně. Ale baví mě všelijaký sport, hlavně fotbal, hry v kolektivu a rád chodím s kamarády. Ale nejvíce, co mě baví, je práce s grafikou. Což znamená úprava videí, úprava fotek, dělání mixů. Co vše by měl budoucí počítač zvládat? No ovšem, kdybych vám řekl, že ho chci jenom na hraní, tak bych vám lhal. Ale musí vám být jasné, že ho chci na hraní, ale také na práci s videí a podobně, jako je třeba renderování videí. Na novém počítači bych chtěl hrát ty nejnovější pecky, jako je Battlefield Hardline, Far Cry 4, Evolve, ale i další hry, které časem přijdou, jako je GTA 5. Takže bych si tam přál mít i 7 od Intelu s káčkem a základovku od MSI 970. Poté zdroj, alespoň 600W, ideální by byl Cooler Master. Jelikož jsem člověk, co je hr a do všeho jde po hlavě a nerad čeká, dal bych ocelný SSDčko. Jelikož bych si chtěl vychutnat herní zážitek, tak bych si tam přál grafárnu od Nvidia Ascensi 60, která má pasivní chlazení 60 stupňů. Proč bych tam chtěl zrovna jí? Protože jsem hráč, který si chce pořádně zahrát a nechce být ničím rušen. Moje aktuální počítačová sestava je o základní desce Gigabyte H61 S2PV, socket 1155 DDR SATA GL, zdroj Seasonic 400W, procesor Intel Pentium G860 boxovaný 3 GHz, hard disk Caviar 250 GB připojování na SATU. Grafická karta. Grafickou kartu nemám, mám pouze integrovanou na procesoru a ta má 64 MB. RAM paměť. Skládá se z Kingstonu 1x4 GB, RAM CL9. Monitor. LG Flatron L1919S, 19-palcový, klávesnice Genius 110X, myš Evolve ML507B, sluchátka Genius, headset G500V, a case neboli skříň mám úplně tu klasickou shadow. Proč jsem se rozhodl do Boost My PC přihlásit? No i pro mě to je těžká otázka. Boost My PC sleduji od prvního dílu a čím více bylo dílu, tím více se mi líbil. Jak se říká, přestaň snít, začni konat. Tak až nyní jsem sebral odvahu a zkusil jsem své štěstí se přihlásit do soutěže. Přál bych si jednou zastreamovat ve full kvalitě a hrát pro lidi, co je bude bavit. Jenže když jsem to jednou zkusil, tak jelikož jsem měl slabý počítač, tak to byl jen samý lag a počítač je se stíhal. Kvalita byla příšerná, ale i mě to přesto bavilo, že mě lidé hejtili, abych to vypnul, že se na to nedá koukat. Ale konečně jsem si zkusil, co to je být v uvozovkách streamer. Přeci jen v horší kvalitě, ale i tak mě to bavilo. Musí vám být jasné, že mě to až tak nebavilo, protože počítač nic nestíhal a než jsem přepnul do jiného okénka, tak uběhlo pár minut. Proto také chci dodat, že bych ani nepohrnul, kdybych dostal i druhý monitor. Cože? Už zase? Zpamatuj se, to takhle to dál nejde. Prosím vás, pomozte mi. Toto video slouží jako přihláška do 7. dílu Boost My PC. Já vám děkuji za shlédnutí a někdy na viděnou.